Čau lidi, tak jsem asi v práci. Dneska máme sobotu. Skoro 6 hodin ráno. Jsem celkem přetažený po týdnu. Už se těším, až se vyspím. Dneska jedu směr Tachov. Tuto služba je taková malinko jiná než ostatní. Takže to teďka vysvětlím. Teďka vezu plný auto do Tachova. S balíkama. Tam ho zaparkuju. Tam přijedu cca v 6 hodin. Budu tam čekat do nějakých 8. Pak si tam od nich půjčím malý auto. Většinou dostanou Peugeota Boxera. Ale já je zkusím ukecat, aby mi dali Volkswagen Caddy. S tím se mi jezdí docela hezky. No a dostanu Emsky. To jsou balíky, které se doručují v sobotu. A budu je doručovat. Většinou jich bývá pár. Tak 2, 3, někdy 4 kousky. No a až je doručím, tak pak v obědu 3 pošty. Kolem Tachovska seberu pár balíků a vrátím se zpátky do Tachova. Tam to naložím do svého auta a jedu zpátky do Plzně. Dneska jedu se s Ivekem, Iveko 190. Je to zase ta novější verze žlutá. Je to nějaký rozklepaný zase. Píská mi tady spojka. Tyjo, to se klepe. Je to zase kranový. Vůbec to nejede. Mám tam 6, kecám 7. Plný plyn a jedu 60 do kopce. Aktuální spotřeba 59 litrů. Žež to se klepe, ty kráso. To je strašný. Zlatá dálnice. Když se mi tam dost často ptáte, kolik mi je, takže je mi 26. Jsem z Plzně, jsem svobodný, bezdětný. Taky se tam ptáte, co mám za auto, soukromí. Takže mám Ford Streetka. Mám tam taky nějaký videa, jsem točil. Potom mám taky motorku Suzuki GS500. Jsem si udělal radost. Taky možná točím nějaký video. Sakra, já ty soboty nesnáším. Kolik je? 6. Co bych vám ještě řekl, prčit zase? Že to po ránu nemyslí. Někdo se tam ptal tenkrát na ten obsah toho Peugeota Boxera. Tak je to necelý
2,3 litru, 2,287 nebo kolik. Jo. A asi 107 nebo 108 kW. Peugeot Boxer. Taky se tam dosy ptáváte na digitální tachograf. Co to všechno umí, co to neumí. Umí toho, řekl bych, dost. Napráší na mě vlastně všechno, co dělám špatně. Já využívám jenom základy, to znamená, dávám tam postýlku. To znamená, když nejsem v práci, když čerpám bezpečnostní přestávku. Pak jsou tam kladívka. Ty tam mám, když nakládám, vykládám. Nebo vykonávám jinou činnost. No, pak je tam ten volantík. To když řídím, že jo, to je jasný. Pak je tam, myslím, že i trajekt. Což v Čechách, že jo, nevyužívám. Pak je tam ještě něco, nevím co. Trajekt a... železnice, nebo co takovýho. Nevím. Říkám, na poště využívám ty základy, jo. Jak má to asistenci jízdních pruhů tuto? Tak to vyzkoušíme, no, co? Tady nic nejde. Jo. Přejel jsem novou čáru. A v levém depráku mi pípá hrozný zvuk. Ještě jednou. Levý deprák. A tady dáme pravý deprák. Jo. Vypadám jak ožralej, no. Já to vypnu, já to nesnáším. Pak se vás tam spousta ptá na tu číselnou klávesnici. To je GPS sledování. Přesto nás sledujou. Ví, kde jsme, kudy jezdíme, kam jezdíme. Ví, jestli se točí motor, jestli se netočí motor. Jinak soboty mám dvě služby. Už jsem vysvětloval, že to jezdím každý 10 dní jednu službu. Takže tuto sobotu jezdím každý 10. týden. Takže na mě vychází jedna sobota za 2,5 měsíce plus ta druhá služba, takže mám dvě soboty za 2,5 měsíce, jo? Takže to vychází 10 sobot za rok. Ne, říkám to správně. 2,5 měsíce, 5, jo. Takže mám 10 sobot za rok, což není špatný. Samozřejmě, když mám nějaký přesčas, nějaký volno, tak si třeba vezmu nějaký sobotu, ale svoje služby bych chtěl mít takhle. Jinak teďka jsme ve Stříbře. Jenom projíždíme. Tak, až jsem v Tachově. Tady si vedu jeden kopeček. Tak, dostal jsem Volkswagen Caddy. Jedu směr Stříbro. Mám tady 3 balíky na doručení. Ještě nevím přesně kam jedu. Jak docela to jde pěkně, tyjo. Tady doleva. Motorkář, nějaký veterán. BMW. A to trošku šlápnem.
to je pilo. Pak to jde pěkně tu. Akorát bych řekl, že to má docela velký zrcátka. Já si myslím, že by stačil normálně ty glufácký, ne? Trošku teda brzda tady je divná. Jo. A jí zmáčknu nějakých 8 centiáků dolů a nic. A pak najednou hups. Hups. Taky tady trošku zápasím s tím větrákem. Jak to tady funguje, vůbec nevím. Tady je klimoška. Vnitřní teleportace. To je co, to nic není. Jinak je to 2 litr. Další veteráni, ale. A je. To je ještě autíčko. S tím se bude zurčovat. A brzy taky dobrý. Brzy taky dobrý. To má 85 kW. Tady vysoký to je to auto. Co tady je? Má to hezký volantík, malinký. Je to pěkně ovladatelný. Počítač. Dojezd 160 km, to mi snad stačí, ne? Spotřeba 6,5 litru. To je dost. Jak po 100 je tady, co? Asi ne, reset tady. Tak, reset jo, schválně za kolik pojedem. Když pojedem úsporně.